Pomalu, no. Pojď to s ní pásmo. Zvedni si nohy, zvedni si nohy. Zvedni nohy. Jo, jdi mu. Má rukavice, vole. Jo. Dobrý, Jardo. Tak to svítí, jak to jde. Já jsem počíral. Teď tu psyko, prás do něj. Vem ho nahoru. Nahoru, jako to čej. Ještě, že bude takový hezký. Já už to nevydržím, ty. Je, teď to bude mrdárna, ale. Teď poletí. Žádný prašant, jen to... Hele, v Chorvatsku byli jste na tom banánu. Baka křoví. Hele, na tom banánu, jak to vezmou, ne, jak je všechny převrátí. Ne, koukám, neboj se. Ču. On ho ztratil. Pasažér vypadá. Ty vole, zpátečku. Co to? Jo, aha. Vyklopil. Jeď. Ču, mám. Co říkal? Já nemám ten pytel. Pod autem určitě. Jo, už ho mají. On bude dřív, jo, než Marek. Teď by mohli přijet ty měšťáci zase.